Keck Stayhouse. Dcera Maceyho, Lillian Maceyová, zemřela ve druhém patře. Její duch byl vídán, jak se prochází po druhém patře. Lidé mají pocit, že jsou sledováni a že se dveře sami otevírají. Také jde slyšet dětský smích a pláč, i když dům je prázdnej. Duch malého chlapce byl viděn, jak běží nahoru a dolů po schodech. Někdy se zastaví a dívá se na dav lidí. Nejznámějším duchem je služka rodiny Maceyových, která se uvěsila ve druhém patře. Byla nalezena s opěrkou visící kolem krku. Pokládá se, že byla zaměstnankyní Lillian Maceyové a spáchala sebevraždu, když se dozvěděla o smrti svého zaměstnance. Říká se, že měla poměr s jedním z Maceyových mužů a byla nucena se oběsit, aby udržela své těhotenství v tajnosti. I když Maceyho rodina už toto sídlo nevlastní, její duchové stále zůstávají.